the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Oh, sugar, how you get so fly? Sugar, sugar, how you get so fly? Oh, sugar, how you get so fly? Sweet talking lady, love how you entice. Sugar with just the right amount of spice. I'm in the loop and everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystical, color lights, I say. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Oh baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? But you won't get me tonight. Čau, jmenuji se Petr Bartek, pocházím od Ostravy, momentálně žiju na Jižní Moravě v Mikulově už 2 roky. V cyklistice baví mě to prostě od malička, od 13 let do 16 jsem jezdil závodně cyklokros. Bohužel po úraze a po úmrtí mých rodičů jsem s cyklokrosem a s kolem na dobro přestal. Teď ale jsem se vrátil. Letošní rok jsem projel jeden závod v Mikulově, Palavský Krpál. Tam jsem si to řekl, že pokud zajdu dobře, tak v cyklistice pokračovat budu. Dále jsem měl závod seriálu Kolo pro život ve Znojmě, Znojmou Burčák Tour Kooperativy, kde jsem se dobře umístil. V neděli hnedka den vlastně poté, 6.9. jsem měl Hustopecký Kameňák, kde jsem se umístil velmi dobře, na to, že jsem prostě 8 roků nejezdil. Takže jsem si řekl, že se do cyklistiky opět vrátím. Momentálně scháním sponzory, scháním cykloklub, něco je v řešení. Nebudu teď momentálně zmiňovat, protože co se říká, to se zakřikne. Takže pevně věřím a doufám v to, že to klapne, že se konečně začne dařit tak, jak má. Momentálně jezdím na vypůjčeném kole od Dominika Hlaváče, který mi byl tak hodný a půjčil mi kolo vlastně na tyto závody. Momentálně si šetřím teď na nové, pokud se sežene sponzor, tak doufám, že by to vyšlo, že by se mohlo pořídit nové kolo pro mě. Takže tímto vám moc krát ještě jednou děkuji za vaše sledování, za vaše lajky, za vaši podporu, které si nesmírně vážím a která je mě potřeba. Dále pokud chcete, můžete mě sledovat na mém facebookovém profilu, na Twitteru, kde ještě na Instagramu. Takže všude tam mě najdete moje úspěchy, moje závody, nebo na co se chystám, co mám v plánu na příští sezónu, jak to dopadne nebo nedopadne se sponzorama, doufám, že dopadne. Můžete mě sledovat, všecko toto najdete odkazu pod tímhletím videem. Ještě jednou moc krát děkuji ještě Šimonu Rašovskému, který mi tak zapůjčuje kameru na moje závody, díky kterému vlastně se můžete podívat na to, jak závod prožívám já na kole, jak je to ten závod občas i těžký, jak je to lehký, jak je to docela i sranda. Takže ještě jednou moc krát děkuji všem za podporu, vážím si, děkuji, mějte se, čau.
Thank you.